Za ten barák tady? Halo? Za tou zdí, Pavle. Jo, teď je teď, no, jo, za tou zdí. Ty vole, vidíš, ty... vidíš jo, tak se koukej. On nemluví. Kill, teda, play. To prdá, krásná, ty vole. Krásná práce. Ještě je tady čtvrtý někde. Pro tebe, no. Zachraň, co hází, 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 já hází. Já jsem granát. To, ne, to nebude, co hází. Rockway, to je jiná parta. Ty vole, kdo mi to šlehal kurza? Kdo mi? Ale Milane, ty jsi mi to celou dobu šlehal dozad. Já ne, Pavel, já jsem zabil až teď poslední. Ne, já jsem byl z druhé strany, Já jsem šel tady podél té zítky, kde je headway, a šlehal mi to někdo dozad celou dobu. Ne, to jsem ještě nestříjel, když jsi stípnul ty mety. Fuck ty vole. Ti ukážu, popoběh někde. A my sem přijedou teď. Běží, jeden běží. Knockley. Druhej knockley. Střílí po mě z hora. Nice. Dostal. To byl on? Co jsem jedou? Vidíš na ně? Jo. Dáš kozy? Headshot. Ty vole, spadlo to! A běžíš někam, Tome. Ty vole, nevím, co ta hra se kousla. Můžu něco... Nehybu se. Běžíš ven z kruhu, ty vole. Já to musím zabít. Kurva. Se kousnu celý komp, tyhle, tebe slyším, ale... To za celý kousnu, tyhle. To je, obíháš furt, já nejde. Můžu zablokovat, vole. Nejde ani, vole, dát ten. Ale držím tě částečně v kruhu, lehnul jsem si před tebe. To? Všechno? Já jsem dodělal balkon klího. Bacha. Tam někdo je. Kde? Nahoře. 155 myslíš? V pravý kruhu. 110. Před tebou ten strom. Je úplně na kraj kruhu, myslíš? O jo. Ten nahoře. No. Krople. To je ono. Seš ty buzorante. Já nevidím teď nic, ty. Ústovka. Střílej po mně někde. Pavel Bacha. Kámen věci. Kámen 230. Teď jsem ho najbal, Pavle. Pej ho tam, ty ho musíš vidět, Pavle, pod tebou. No, jeden. A druhý bude na tebou. To je smoke nějaký, no, byl... Já jsem mu dal ránu hroznou. Mám jeden stun, pokud. Jojojojojojojoj, ten byl přesně hozený. Odkaď, víš? A od toho bunkru je, tady je smoke. Kolik lidí, poslední, tři, pojď, níž, pojď. Já mám ještě vlevo někde týpka. Je nahoře na tebou, teď je všiml na 150. Poslední dva, ten je chcípnul v zóně, kde mi žel doleva, Tome. Počkejte, kluci, počkejte, já jsem si doživit. Krouťte. Tady vlevo, u toho kamene. Dva jsou tam. Ještě jeden nahoře. Je nahoře na bunkru. Rád, vole. Vychází. Co na mě tady vidějí oba. Klopej. Vím.
Dobrý. Tady to je na bunkru, no nahoře na bunkru, kluci. Házím tam stát. Já nemám. A jdeme, jo? Tome zprava, já jdu zleva, jdu zleva. Tam knoklej, ale je hotovej. Je to tak, je to tak. Strašně najebal, najebal jsem to strašně. Běží k tobě, Melanos. Jo. Jsem venku, čekám na něj. A bude tady za to, za balíčka. Jo, jo, to je v prdeli. A že... Někdo jede. Pacha, jedou po mně, jedou po mně. Vyndanej. Ten je dead. Ale ten je dead. Jsem jednal řidiče. Hele, broknou. Pacha. Pojď, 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 pojď. Tak jdou tě, pojď, pojď, pojď. Jo, neboj, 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 neboj. Drž mě. Nice. Ty mat, jsme si z nich ale udělali. To jsme si z nich udělali, oni nemají vůbec. Ale. To jsme si jede sem auto. No jede přímo na nás, bacha. Ty vole. Nech tě počkej, až vylezou. Hele, tady je. Já jdu doleva. Do prdele! Se dívám se najebat, ty vole. Was on the beach? Yes. One guy, 125. Hey, bro.